Zdar lidi, v tomto videu vám představím tento malý, vidíte opravdu malý modík od Smuku Alien 85 Baby. Je to prostě Alien Baby. Tady je jenom pro srovnání. Alien 220 220 W a Alien Baby. Je to opravdu prcek, je to pro mimino. Takhle bych řekl, že je zhruba stejný. Výškově samozřejmě, výškově tak o ty 2-3 cm je menší. Je samozřejmě na jednu baterii, klasický Alien je na dvě. Tak, pojďme Alien Baby k tomu představení. Tak, zase zadní strana. Mám teďka vlastně zlato-černou verzi. Tady je zadní strana. Přední strana display, tlačítko, které je plus minus, je to jedno tlačítko, ale má dvě polohy. Tak, tady je velké tlačítko, super, zase v ruce. Jedno se držíte takhle, anebo obráceně, prostě se to perfektně ovládá, za mě super. Tak, tady je vepředu máme centerpin. Třeba centerpin, ten je samozřejmě odplužený. A baterie se nevkládá ze spodu, jako u Aliena, ale vkládá se tady z vrchu. Proto je tady to kolečko. Takže šroubujeme. Jasné, vložíme baterii. Tady samozřejmě teďka kam jde plus, kam jde minus, že jo? No tak, kdybychom náhodou nevěděli, tak na víčku. Ve výčku je minus, takže dáme minus nahoru, plus dáme dolů. Našroubujeme. No, ne je to úplně dotáhnout, ale nicméně je to tam. Tak. Teď stisky spustíme. Vidíte to? Ale jen 85. A je tady klasický displej, který je u většího předchůdce, většího bratra Aliena. Takže na tom displeji vidíme vše potřebné, co v podstatě k tomu vapování potřebujeme. Vidíte to, jsou tam volty, ohmy, ampéry. Je tam, teď tam mám nastavené moc, to znamená, mám tam nastavené ovládání vatů. To znamená, že si přepínám mod plus, minus, vidíte to, jedničku, dvojka, trojka, čtyřka, pětka. Pak je tady vlastně, jsou stupně Celsia a potahy. Nahoře mi to ukazuje, jak vlastně je nabitá baterie, takže co víc si přát dole, samozřejmě mi to ukazuje vlastně, jak po jakou dobu dlouho budu držet to tlačítko při vapování. Samozřejmě jsem to stiskl, napsalo mi to, že nemám ATIC New Coil. Takže, mi tam něco dát. Jinak jako ten průměr, jinak ten průměr je nějaký 24,5, to znamená, že ATICy, třeba Helmet klasiku, Helmet od Smoku, až tam našroubuju. Super. Tak tam sedne úplně perfektně. Vidíte to, je to navíc ještě ten natík je malinký, takže nějak to nevyčuhuje. Schválně zkusím teďka hodit ten Alien k tomu, jak to teďka vypadá. A vidíte to, že skoro. No je to trošku větší s tím natíkem, ale každopádně ne o moc. Ne o moc. Jo, takže ta velikost je opravdu, je to malý brácha. Je to prostě baby. To AL85 znamená, že má jde nastavit do 85 W. Máme tam teďka, mám teďka helmet ATIC 0,4 odpor, dám tam 40 W a
Zavapujeme si. Zeptal, když se to zmáčkl, zeptal jsem je, jestli tam mám nový Atomizer nebo ne. Zmáčkl jsem, dám tam New. Mám tam teďka mod 0.5. Když to zobrazím. Tak já tam dám M3, mám za 30 W. Vlastně můžu tam dát 40. Takže 40 W, to je max, který vlastně ten natík zvládne. Víte to, já to opravdu aj skoro s tím atikem to schovám do ruky. Jo. Takže fakt je to baby. Je to opravdu baby. Když vemu Aliena klasického a baby, tak no. Super. No, co víc bych k tomu asi dodal, jo, ještě jsem možná teď neukázal asi nabíjení baterie. Samozřejmě buď baterku vytáhnete, nabijete v nabíječce, anebo je tady vstup na micro USB, je to hned vlastně pod tím tlačítkem, jo. Takže dáte na stůl, pěkně to postavíte, bude to pěkně držet. A nabijete si to. No, takže to by bylo asi k tomuto modu od Smoku Alien A85. Alien Baby, to by bylo asi vše. Pokud máte nějaké dotazy, napište to pod video. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like. Pokud se vám nelíbilo, dejte palec dolů, jak už jsem řekl, mně je to jedno. Každému se samozřejmě líbí, nejsem žádný profík, jsem amatér v používání e-cigaret. Víceméně používám to sice již několik let, ale nejsem takový zarytý nebo v podstatě člověk, který jsem to úplně zaplantal. Vůbec nevím, co jsem chtěl říct. Prostě takhle vypadá moje hodnocení těchto modů a různých věcí, co budu hodnotit podle sebe. Takže mějte se fajn a u dalšího videa se uvidíme.